Přinášíme vám informace o skládce. Já to svědčívají, vole. On tam de facto parazituje na té slavičínské skládce a dělá si tam, co chce, chápeš to? No, vozí tam kali ustavičně. A ty kali nepřiznává třeba do toho SROčka, chápeš to, co mají z města, jo? To nepřiznává. No, nechává si to bokem, že, někde. A to vždycky, to schovajte to tam do hangáru, tam, když máte kompost údajně, a ty to nevidí, tam klidá furt kontroly, rozumíš? No. Alebo tady to nahoře, to do garáže, rozumíš, ani ty kontejnery nezdělají, a jak když to tam vždycky tak bylo, no? Já jsem tam na chodit, já jsem šel. No, proto si lidi stěžujou teďka, že to tam hrozně smrdí na té skládce, já jsem to, a ještě to ve zpravodaji, Ten kompost, no? Oni to psali, že to smrdí, ale to musí být ty kalisté čističky, tam musí smrdět potom v tom případě. Ano, protože on tam to do toho kompostu, že neví, co s tím má dělat, rozumíš? On normálně ty kali, a to ježišme, on je debil, vole. No a teďka on ten kompost si vem, že teďka on ten kompost prodává normálně, lidi si to balí a zpátky. Kdybys viděl, co to je za kompost, by se posral, potkaní, víš, kolik tam jsou 1000 potkánů. Takže to nemá... Tam jak on drtí, on to vozí normálně ty zbytky jídla, od řezníků, kostky, všechno. Z hotelu, z Luáčovi, celé svozí toho bioodpadu. A tam má drtičku, velikou drtičku, že já se na něj jsem naučil tak dělat. Možná by ta A kompostárna... doma nakladačem, hodíš do užice, to zbytky žrádel, kostí, od řezníků. A z brodů, a z váhalů, jo, všechno. A on to tam do toho, a tam je to potkání, tam doma otevřeš dveře do toho hangáru. A už by tak ochočili takový potkání, to ti chodil pomalu mezi nohama, vole. Zbuchal lopatu. A ty vole, masakr. A ty si představ, že on toto pomele, hodí to do té slámy, jo? A to pomele všechno. A doma ještě, co tam naveze ty sračky, jo? Tak to ty potkání vžiju a seru do toho. Tak si představ, že on to potom všechno do toho kompostu namele a ještě těma potkáníma hovnama. A ty lidi si to koupí a ještě jakože trus potkána, ty vole. To je jako, to je úplně to je závadné. No to je, ty vole. To vůbec ten kompost, vůbec nemá co dělat. Ten kompost vůbec nemá prodávat, ne? Vůbec ne. A to si dáš do zahrádky a potom z toho žereš tu mrkvu a to, že? Jo? Lidi to tahají do ty pytle z toho kompostu, já jsem to viděl. Ty vole. Já dělám všady, to žádný nechodí, já dělám osvět, to nikdo nekupuje, a lidi to kupují. A já si představ, že on to ještě normálně. Vaše redakční rada.